Minulé video jsem zakončil takovou malou ukázkou z psychologické diagnostiky. Dnes si každý z vás může vyzkoušet techniku, kterou používají psychologové v poradenské nebo terapeutické praxi. Někoho může zajímat, že tato technika má původ v takzvaných na řešení zaměřených terapiích nebo terapii. Množné číslo jsem použil, protože existují různé odnože, včetně poradenství. No a v praxi se tato technika používá poměrně běžně, téměř bez ohledu na teoretickou orientaci psychologa. Možná už tušíte, že jde o škálování. Škálování nám pomáhá, abychom se lépe naučili diagnostikovat, posuzovat sami sebe. Pomáhá nám také při řešení různých psychických obtíží a má také třeba řekněme motivační efekt. Mohli bychom pokračovat třeba i se stanovováním cílů. Na to dnes všechno nebude prostor, ale něco, myslím si, že možná to nejdůležitější ukážu na praktických příkladech. Na škálovací otázky se nedá odpovědět ano, ne a současně nejsou úplně otevřené, že by člověk mohl odpovídat cokoliv, protože ta odpověď je limitovaná právě tou škálou od 1 do 5 nebo od 1 do 10. Takže jedna z nejjednodušších škálovacích otázek je na škále od 1 do 10, jak se dnes cítíte, kdy 1 by byla totální mizérie, nejhorší stav, nemůžu pomalu ani dýchat, 10 skvělá nálada, fakticky fantastický den, jeden z nejlepších dnů v mém životě. Už jen samotná komunikace o emocích může při práci s emocemi pomoci, při jejich vlastně zvládání. No a tím, že emocím přidělím nějakou hodnotu, která určuje jejich polaritu, jestli jsou pozitivní nebo negativní a intenzitu, jak silné jsou, tak vlastně už je začínám zpracovávat, respektive si je lépe uvědomuji. A to uvědomění může mít samo o sobě velký efekt. Vezměte si třeba řidiče, který v dopravní zácpě začíná nepříčetně křičet. Velmi pravděpodobně nemá náhled, neuvědomuje si svoje emoce a chování a kdybychom mu položili, nebo kdyby on sám si položil škálovací otázku, tak by situace mohla být jiná. Zamysleme se nad tím, jak ohrožující vlastně pro něj ta dopravní zácpa je, co nestihne, jaké důsledky finanční nebo jiné to pro něj bude následně mít. Klíčový je ten samotný moment zamyšlení, že se zastavím nebo zpomalím a člověk v této takzvané road rage se chová jako situace by byla třeba na 8 z 10, co se týče nějakého ohrožení potenciálního a reálně, když se zastaví, zamyslí a škáluje, tak vám řekne třeba 2 až 3. Ale někdy je ten mechanismus stresu jiný. Je to třeba o tom, že nám v hlavě běží neustále nějaký vnitřní hlas, jako by naše psychika přicházela s novými a novými katastrofickými scénáři. Ve většině času nebo u většiny lidí ten hlas pomáhá s rozhodováním, získali jsme ho někde v rámci evoluce a je to něco, co zlepšuje naše adaptivní schopnosti, chcete-li inteligenci. Občas nám ale škodí. Někdy jste asi slyšeli o nadměrném přemýšlení, overthinking nebo ruminaci. Tomu se budu věnovat v některém z příštích videí podrobněji. No a třeba když máte jít na pracovní pohovor, tak vám v hlavě může běžet, že se tam znemožníte, budete mít tak říkajíc okno, zakoktáte se, budete se šíleně potit a podobně. V takové situaci, když bych se něčeho takového obával, můžu si sednout v klidu, zavřít si oči, představit si tu situaci před samotným pohovorem, kde sedím někde v čekárně, následně mě vedou dovnitř, je tam ta komise, dívají se na mě a teď je čas, abych se v té představě zamyslel, co asi budu prožívat, jak se budu cítit. Spocené ruce, nervozita, už jsem toho spoustu řekl, zkrátka teď je čas na té škále od 1 do 10 určit, jak velká asi ta úzkost bude. No, 10 to asi nebude, to bych tam vůbec nemohl být. Tak jaká úroveň? No, třeba 5. Teď se zastavím a řeknu si, čemu v mém životě v minulosti odpovídala 5. Podobné situace, nějaká maturita a tak, nějaká zvýšená tréma, ale stejně jsem to vlastně
xkrát překonal. Sice to bylo nepříjemné, ale překonal jsem to. Kdy to bylo? Měl bych si zrekapitulovat ty podobné zážitky, podobné z hlediska té zátěžovosti. No a jak jste se cítili v té době, kdy jste něco podobného zažili? Možná ty počáteční obavy byly podobné. Ale fakt je ten, že s odstupem času, teď po několika letech, už se na ty problémy díváte většinou s nadhledem. My mnohdy i žertujeme o těch situacích, které byly zátěžové. Zažil jsem nějaký stres, zažil jsem nějaký trapas. A s přáteli se pobavíme, i když v té situaci to bylo teda horší. No a pojďme si zkusit se na ten pracovní pohovor podívat s tímhletím nadhledem, i když ještě neproběhl. K tomu nám můžou pomoci 2 kroky. Za prvé se můžu ptát sám sebe, ale ve druhé nebo ve třetí osobě jednotného čísla a pak použít to škálování. Takže, jak se asi, Martine, budeš dívat na to, jak si prožíval ten pohovor nebo na tu situaci za 2 roky na škále od 1 do 10, jak zátěžový pro tebe bude asi s tím odstupem času 1 až 10. Tohleto distancování se, kdy o sobě mluvíme ve druhé osobě nebo ve třetí osobě jednotného čísla v kombinaci s tím předpokládaným časovým odstupem a škálováním, nám může dost pomoct celý ten problém vnímat jaksi racionálněji. Třeba můžu dojít k tomu, že po 2 letech budu ten pohovor považovat za něco sice zátěžového, ale překonatelného, a pokud bych na něj nešel, tak bych si to vyčítal. V příštím videu budu těmito psychologickými technikami pokračovat, takže pokud vás tohle téma zajímá, budu rád za like nebo za odběr.